tak průběžná zpráva by měla být na stole příští Velikonoce. Hned po tragédii se začaly objevovat informace o celé řadě selhání či opomenutí. To vše přispělo k děsivé bilanci požáru. Co nejhoršího může vyšetřování odhalit? Já si myslím, když začnu u toho obkladového materiálu, tam se zdá být evidentní. První na to upozornila BBC, že se vybrala levnější a bohužel použila hořlavější verze. To přineslo 300 000 liber a evidentně to přispělo k rychlejšímu rozšíření.